sobotu 8. září 2018 odstartovala naše druhá nejvyšší hokejová soutěž. Letos pod názvem Šance Liga a Havířovský AZ přivítal v prvním kole na domácím ledě v Gaskontrol aréně hokejisty Litoměřic. Po slavnostním buli, které mezi hole hokejistů obou týmů hodila v úvodu utkání primátorka města Jana Feverová, začal neúprostný boj o první ligové body. Bylo znát, že oba týmy jsou po letní přestávce plné energie a lačné po hokeji, a tak 2500 diváků předváděli hokej nahoru a dolů. V úvodu byli úspěšnější hosté, ještě v polovině zápasu vedli o 2 góly, pak havířovští nejdříve gólem Jana Bambuly snížili a následně ve třetí třetině dokázali skóre otočit ve svůj prospěch. Postupně se prosadili kapitán mužstva Jan Maruna, poté Tomáš Houdek a do prázdné branky pečetil výhru v závěru Daniel Kurovský. Do tabulky si tak svěřenci trenéra Jiřího Režnara připsali první velmi cenné 3 body.